Ahoj, v dnešním videu bych vám chtěl ukázat, jak nosí nůž eskimáci. Inspiroval jsem se a improvizoval jsem jejich metodu do nošení mory. Je to proto, že vlastně mora za páskem je stavěná na praváky. Ale já píšu levou ruku a mora výrobce nebo prodejci mě diskriminujou, protože vlastně musí tahat nůž praváci takhle, že jo. Ale já bych potřeboval tohle poutko mít tady na druhé straně. Čili já to takhle nemůžu nosit a takhle to z této strany špatně vyjmu, jako jo. Proto jsem si vzpomněl na eskimáckou metodu a vlastně je to celkem jednoduchý upnutí. Tady, abych nestratil nůž, jsem si ho přivázal rybářským uzlem, čili tím pádem můžu štelovat dílku. Tady v tomhletom ohybu vlastně vznikne i tření, takže nevadí, kdyby ten provázek prokluzoval. No a do této dírky jsem vlastně strčil provázek a na konci jsem udělal uzlík. Tady je úplně jednoduchý. No a teď už nemám problém. Buď si nůž přidržím, vytáhnu. Když chci být rychlej, tak stačí tato ta metoda mi vyhovuje i proto, že kdybych používal metodu nože zavěšenou na krku, takhle, tak při práci mi to furt bimbá, když řežu, že jo, tak to pouzdro furt někde překáží. Tahle ta mora, ta zelená chaki, je už vylepšená verze. Když srovnám tloušťku, tak už to má parametry pevného nože. Ovšem sekat se s tím dá, přes nějaký špalík, já to nikdy nepoužívám, protože si vždycky nalámu nějaký malý větvičky, takže třísky s tím nemusím dělat. Skvělý je výbrus, ten zůstává jako u těch typů. Někdy se podíváme, kam až to mají dlouhý, jestli to mají dlouhý podsaď, anebo jestli to mají dlouhý. Já jsem nečekal, že to bude tak křehký, takže jsem přišel o nůž, takže takhle to ta mora má udělaný. Celkem tuhle moru můžete nosit i pod oblečením. Tady si jenom nastavím dílku, jakou potřebuju. Ovšem vytahování tohohle nože pozor, protože jsou opravdu ostrý a můžete si tady příznout oblečení. Takže vytahovat patrně. Tady tenhle ten nůž ovšem snadno ztratíte. Tam prostě nedrží. A kvedlá to můžete třepat jak chcete a nevypadne vám. Nicméně pokud byste to udělali takhle přes ruku, tak vám vypadne. Každá metoda má své výhody a nevýhody.
je nepohodlný. Volný přístup. Používám armádní křesadlo švédské výroby, váže opravdu parádní jiskry, ale teď bych chtěl u této mory vyzkoušet jak to bude fungovat bez toho plíšku. Pro praváka. Tak. To ne. Takže jedině křesadlo a plíšek.